Krásný dobrý večer všem. Začněmeš. Bylo to kdysi dávno a nebylo to v nějaké předaleké galaxii, ale byla to naše planeta, naše rodná planeta Země, která takhle nějak vypadala před miliardami let. Rozhodně se nepodobala té modré, krásné planetě plné vody, tak jak ji známe dneska, ale holt sluneční soustava se formovala, vznikala a Země byla opravdu taková rozpálená, rozžhavená koule, až postupně začala chladnout a postupně se na její povrch nějakým způsobem dostala voda, protože asi vidíme, že pokud to v našem sousedství vypadalo takto, tak zřejmě tady ta voda se moc neudržela, Země neměla atmosféru, nic podobného. No a jedním z těch hlavních podezřelých, který zřejmě na Zemi dopravil vodu, tak jsou právě komety. Komety, které vlastně se možná dopravily nejenom vodu, ale kdo ví, co sem všechno zavlekly. Jaké látky, jaké materiály, protože kdysi dávno, to je pár desítek let, jsme si představovali komety jenom jako jakési špinavé sněhové koule. Dnes už víme, že sice tam ten sníh, led taky najdeme, tu špínu taky, ale že je to mnohem složitější koktejl, že jsou to mnohem složitější útvary, než jsme si ještě nedávno představovali. Takže kdo ví, jestli komety nejsou i nositelkami a rozsévačkami života ve vesmíru. Poskočme o několik miliard let kupředu, kdy Země přece jenom se stala obyvatelnou, kdy se tady nějakým způsobem objevila voda, zřejmě zavlečená právě s pomocí komet, což je dnes bráno jako nejpravděpodobnější teorie. Ve starověku a středověku bývaly komety zpravidla zvěstovatelkami nějakých hrůz, válek a neštěstí. Tahle představa už je dnes trošičku překonaná a pomohl k tomu pan Edmond Halley. Pan Edmond Halley, který v těch hrůzách a neštěstích a kometách se snažil najít řád a zákonitosti. A on objevil na základě astronomických záznamů a různých pozorování, že některé komety by se snad mohly k Zemi vracet. Což by vylučovalo v podstatě takové to, že se jedná o nějaké zvěstovatele nebo posly neštěstí, i když i ta neštěstí se mohou vracet, proč by nemohla. Ale všiml si, že kometa, která přiletěla k Zemi v roce 1456, 1531, 1607 a 1682, takže ta pozorování jsou si nápadně podobná, že to vychází víceméně, jako by se stále točila na nějakém tom nebeském kolotoči, a předpověděl, že se vrátí v roce 1758. On se toho bohužel nedožil, ale měl pravdu. Ta velká kometa, do té doby označovaná jako velká, nebo která byla opravdu velká, za chvíli si ukážeme snímek jádra Halleyovy komety, kdy zjistíte, že opravdu mezi těmi ostatními kometami je to skutečný macek a skutečný obr, tak se vrátila přesně tak, jak pan Halley předpověděla, vlastně se stala nejznámější kometou. Od té doby jsme se kometám začali věnovat trošičku intenzivněji, už to nebyly jenom poslové hrůzy, ale byly to i objekty, o kterých jsme začali přemýšlet, co asi tak mohou představovat a znamenat. No a v roce 1877 jsme se na kometu vydali dokonce. Samozřejmě, že velice obrazně, kdy pan Jules Verne poslal v románu Hector Servadac na kometu skupinku dobrodruhů vlastně nedobrovolně a popsal jak tu cestu, jak jejich slasti, strasti, tak i šťastný a bezpečný návrat na Zemi. My dnes už víme, že tak jednoduché to není, že nestačí jenom si sednout do balanového koše a čekat, že nebo spíš do lodi tenkrát, se kterou byli vlastně ti dobrodruzi uneseni, těsně u Země proletající kometou a zpátky se museli vrátit v balonovém koši. Jak nám ty události minulých dní sonda Rosetta a Philae ukázaly, tak jednoduché to zase není, ale už komety přestaly mít punc něčeho strašidelného a záhadného. Přenesme se teď skoro o 100 let dopředu, do roku 1969, kdy dva ukrajinští astronomové, Klim Churyumov a Světlana Gerasimenková, během svých pozorování objevili kometu. Objevili kometu, no a protože byli první, tak jim náleží takovéto právo, že kometu je možné pojmenovat po nich. To je mimochodem jediné kosmické těleso, které opravdu může být pojmenováno po vás v případě, že se stanete objeviteli. Nějaké ty certifikáty, kupte si kus měsíce, kupte si kus Marsu nebo pojmenujte po sobě hvězdu, ty samozřejmě nemají naprosto žádnou váhu, ale pokud objevíte kometu a jste mezi prvními třemi, tak skutečně ta kometa bude pojmenována vaším jménem. Tehdy samozřejmě
pan Čurjumov a slečna Gerasimenková vůbec netušili, co objevili a jakým způsobem se tahle kometa zapíše do historie lidstva. Jak jsem říkal, komety byly a jsou nesmírně zajímavými objekty. Jak z hlediska historie formování sluneční soustavy, tak z hlediska nějakých zákonitostí astronomie a podobně. Jsou to nesmírně zajímavá tělesa, tak kosmické agentury celého světa dlouho přemýšleli, že by ke kometám poslali nějakou sondu. Ale ono to není vůbec jednoduché a není to vůbec snadné kometu dosáhnout. Za chvíli si řekneme, jaké jsou s tím spojené všechny možné a nemožné problémy. Nicméně NASA už v roce 1971 začala poprvé přemýšlet, to bylo vlastně až poté, co se člověk prošel po měsíci, tak NASA začala přemýšlet o tom, jak by dostala nějakou sondu ke kometě. Komety jsou strašně nevyspytatelná tělesa. Jsou poměrně malá, velice rády se rozpadají, pohybují si po nestabilních dráhách, čili opravdu jsou s nimi velké problémy. No a tak ty první plány byly spíš takové oťukávání, takové vymýšlení referenčních misí. Jak bychom se třeba k té kometě jednoho dne mohli dostat? Navíc s počátkem 70. let rozpočet NASA byl krácený, řezaný, kde se dalo. Byla to doba, kdy končil program Apollo, který byl velice drahý. Byla to doba, kdy se rozjížděl program kosmických raketoplánů, který byl také velmi nákladný. Takže program meziplanetárních sond byl silně zredukovaný. Nicméně nejenom ve Spojených státech, ale také v Evropě. Také v Evropě se uvažovalo o tom, že by nějaká sonda k nějaké kometě mohla zamířit. Znovu opakuju, ty komety byly nesmírně zajímavá tělesa. Planety, ty jsou takové nějaké stálice a dokonce i pozemními pozorováními toho o nich můžeme zjistit strašně moc. Ale komety jsou vlastně strašně záhadné objekty. A když přeskočíme trošku v čase do toho minulého týdne, do toho legendárního přistání, tak pro nás vlastně kometa Churyumov-Gerasimenko připravila strašně moc překvapení. My jsme si mysleli, že komety vypadají tak nějak a že tak nějak fungují a najednou jsme zjistili, že fungují úplně jinak, že to, co jsme si na ně nachystali, tak je vlastně nedostatečné. Každopádně v roce 73 evropská organizace ESRO vypracovala, a zase to byl spíš jenom nápad, spíš jenom taková studie, takový model, teoretickou misi ke kometě Tuttle-Giacobini-Cresac. Zase nebyla to doba příhodná podobným plánům, ale víte, když nikdy nezačnete, tak se k té kometě nikdy nedostanete. Pozor, pak se objevily ve Spojených státech mnohem reálnější plány. V roce 1973 vyslala NASA do vesmíru sondu Mariner 10. Sondu, která kromě jiného třikrát proletěla kolem planety Merkur. No a tehdy byl zvyk, protože ta kosmická technika nebyla příliš spolehlivá a velice často se něco pokazilo, třeba ještě na Zemi, tak v podstatě každý exemplář, každou kosmickou sondu udělat dvakrát. Nejenom ji dvakrát vypustit, ale k těm dvěma exemplářům, které jste vypustili, aby tam byla záloha a jistota, tak jste na Zemi vyrobili ještě pro každý v podstatě totožný záložní exemplář. Mnohokrát pak byl zrecyklovaný na nějakou další misi, protože měli jste vlastně ve skladu nachystaný letový hardware, který byl připravený dobývat vesmír. A pokud ta primární mise uspěla, tak se pro něho neměli využití. Záložní exemplář sondy Mariner 10 zůstal ve skladišti, no a tak vznikla studie, že by tahle ta sonda, která byla sakum prásk hotová, včetně přístrojového vybavení, celý hardware, všechno, takže by jí bylo možno poslat k nějaké kometě. Už jsem tady říkal, že v těch 70. letech NASA hodně krvácela a že, co se financí týká pochopitelně, a že to nebyla příhodná doba pro jakýkoliv projekt. Doběhly jenom ty rozdělané, něco jako Voyager, což byla unikátní příležitost, nebo sonda Viking, nebo sondy Viking Marsu, ale všechno šlo tenkrát do raketoplánu. Jinými slovy, sonda Mariner 10, respektive její záložní exemplář, proto je v uvozovkách, která byla plně nachystána a připravena, tak namísto toho, aby přepisovala historii a vydala se k nějaké kometě, skončila v Národním muzeu letectví a kosmonautiky ve Washingtonu. Tady se díváte, prosím, na letový hardware přímo na tuto sondu, to není žádná maketa. Kdyby tenkrát padlo jiné rozhodnutí, tak ta sonda mohla letět k nějaké kometě a mohla to být první sonda, která se vydala v historii lidstva ke kometě. Podobné plány vznikly v Evropě. Znovu opakuji, komety strašně lákaly.
z mnoha důvodů, jednak jsou to tajemná tělesa, jak z nějakého, řekněme, společenského hlediska, tak třeba i z toho hlediska vědeckého. No a tak tady v Evropě na půdě organizace ESRO, European Space Research Organization, vznikl projekt, jak využít družici Helios 3 nebo Helios C, chcete-li, která opět byla nachystána a vyrobena. Do vesmíru se dostal Helios A a Helios B, no a třetí Helios se vyrobil jako záloha pro případ, že by jeden z těch dvou Heliosů selhal. Byla to sonda vlastně, nebo družice určená k průzkumu Slunce. A zase vznikla studie, jak ji lze poměrně jednoduchým a nenáročným způsobem upravit na průzkum komety. Vznikla studie v roce 1974, že Helios C by mohl letět ke kometě Encke. Jak to dopadlo? Tentokrát to není ve Washingtonu DC v muzeu, ale v Mnichově v Deutsches Museum. Takže kdo by se na tuto sondu, která se opět nevydala ke kometě, chtěl podívat, je to v Mnichově, není to tak daleko jako ten Washington. Čili ani tenhle ten plán využít hotový a existující hardware, využít hotovou a existující sondu k misi ke kometě, nepadl na úrodnou půdu. V roce 1977 podepisuje Francie a Sovětský svaz memorandum o společném misi k planetě Venuši. Já se k tomu za chvilinku vrátím, protože ten rok i ta mise je poměrně důležitá, ale zatím přeskočíme. V roce 1978 se do vesmíru vydává americká výzkumná družice International Sun Earth Explorer. Mezinárodní průzkumník pro studium Slunce a Země, jejich vzájemných vztahů a vzájemných interakcí. Tahle to je družice, která má za úkol opravdu studovat Slunce a Zemi, nic jiného. A přesto se o několik let později zapisuje do historie jako první lidmi vyrobený automat, který letí prozkoumat nějakou kometu. K tomu se taky ještě dostaneme. V roce 1979 je ustanovená komise International Halley Watch. Už jsem tady říkal Halleyova kometa, pojmenovaná po svém, nedá se říct objeviteli, ale po člověku, který dal tomu jejímu letovému a jízdnímu řádu jakási pravidla, který dokázal její návraty předpovědět. No a tak v roce 86 se měla Halleyova kometa vrátit zase do přísluní. Právě protože je mezi ostatními kometami poměrně velká, poměrně výrazná, a navíc poměrně predikovatelná, protože spousta komet je nesmírně nevypočítatelná, taky si za chvíli ukážeme, tak právě proto upoutala velkou pozornost. A tak vznikl tady ten mezinárodní výbor, který měl koordinovat aktivity týkající se Halleyovy komety, no a země celého světa se začaly zapojovat do toho programu sledování Halleyovy komety. Bylo to vlastně poprvé, kdy se organizovala nějaká taková velká akce a světové kosmické agentury se toho začaly chytat. Svoji vlastní sondu oznámila Evropa, svoji vlastní sondu oznámilo Japonsko. No a co takové Spojené státy a Sovětský svaz? V tehdejší době tyhle ty dvě země byly velmi na kordy. Byla to nejhlubší studená válka, opravdu tehdy spolu nemluvili doslova do písmene. Takže pozvání k členství ve výboru International Halley Watch museli ze Spojených států do Sovětského svazu tlumočit Francouzi. A tlumočili to právě ti Francouzi, nebo ta francouzská skupina delegace, která se podílela na přípravě mise k Venuši na rok 84. A Sovětům se ten nápad zalíbil. Ještě nikdy neposlali sondu ke kometě a navíc Amerika v té době žádnou sondu ani nechystala. NASA strašně moc chtěla. Za chvíli si ukážeme několik projektů, ale na žádný nezískala finance, žádný se jí nepodařilo zajistit. To byla hozená rukavice Sovětskému svazu. Sami víte, jak Sověti strašně rádi sbírali různá kosmická prvenství, která rádi vyfoukli Spojeným státům. No a když tady Američané vyklízeli bez boje vlastně kolbiště, no kdo by se toho nechytil? Když začali Sověti modelovat různé možnosti letu té sondy nebo různé možnosti průzkumu Halleyovy komety, tak nejprve zjistili, že výborné podmínky pro pozorování komety budou pozor od Venuše. Země v tom roce 86 na tom byla hodně špatně, co se možnosti pozorování Halleyovy komety týká. Ovšem právě Venuše měla prolétat kolem komety poměrně blízko a měla mít na ní nádherný výhled. No a tak se začalo v první fázi uvažovat o tom, že ty sondy, nebo ta sonda francouzsko-sovětská, že by byla vybavena přístroji, kterými by se mohla podívat zblízka na kometu.
si někdo všiml, když počítali různé trajektorie letu, že by mohlo jít dokonce Venuši využít jako vlastně gravitačního praku na cestě ke kometě. Že by ta sonda nekončila u Venuši, že by se tam jenom v úvozovkách zastavila, ona by se samozřejmě fyzicky nezastavila, ona by jenom proletěla, využila gravitační pole k Venuše k další cestě a mohla by letět ke kometě a byla ruka v rukávě. Sověti se rozhodli, že udělají ambiciózní misi. Udělají ambiciózní misi 4 kosmických sond, 2 by skončily u Venuše, další 2 by kolem Venuše proletěly, u Venuše by vysadili přistávací moduly a balonové sondy vyrobené ve Francii a pokračovali by k Haleově kometě. Na tuhleto ambiciózní misi ale Sověti nezískali dostatečnou podporu u svého vedení. Nakonec bylo rozhodnuto realizovat pouze tu průletovou část, realizovat dvojici sond, které vešly do historie jako Vega, Venera Galei, Venera Venuše Halejova kometa. No a Američané byli hodně, hodně nešťastní z toho, že právě Halejova kometa jim utíká mezi prsty. Tady byly desítky různých projektů, které Národní úřad pro letectví a vesmír v 70. letech předložil veřejnosti, kongresu, co všechno by se s tou kometou dalo dělat. Nápady byly, elán byl, technologie byla, ale peníze a vůle nebyla. No a tak si kdo si vzpomněl v NASA, že vlastně kousek od Země přesluhuje družice ISEE, International Solar Earth Explorer, o které jsme tady hovořili v souvislosti se startem v roce 78, a že tahle družice by při troše štěstí mohla být navedena k Halejově kometě. Z úctivé vzdálenosti neměla přístrojové vybavení na to, aby prováděla snímkování, ale přece jenom různé interakci komety s okolním prostředím měřit mohla. Tady se prosím podívejte, jak ta sonda prováděla soustavu složitých manévrů v oblasti Země a Měsíce, než se vydala na cestu. Tohle to spočítat byl kumšt, nicméně sonda se vydala na cestu a byť z úctivé vzdálenosti, i ona se zapojila jako 6. přírůstek do toho mezinárodního studia Halejovy komety. Pro vaši představu, NASA už od počátku 70. let dobře věděla, že Halejova kometa je obrovská výzva a příležitost. Že je to možnost, jak v Kongresu Spojených států nápady na to, na novou sondu ke kometě, na vůbec první sondu ke kometě, a tak přicházela, jak jsem říkal, s desítkami projektů. Nebudeme je vyjmenovávat, ale mezi nimi byl například plán vypustit k Halejově kometě sluneční plachetnici. Plachtu o ploše 800x800 metrů, kterou by vynesl kosmický raketoplán a kterou by vlastně sluneční vítr během několika let otlačil do blízkosti Halejovy komety. Pak vznikl další projekt sluneční plachetnice k Halejově kometě. Vznikl projekt mise Halley Intercept Mission, což měla být taková zvláštní mise, která by měla proletět kolem Halejovy komety. Kromě jiného měla mít sklopné sluneční baterie, a to z toho důvodu, že Halejova kometa má takovou letí po velice zvláštní dráze. Já jsem tady před chvílí říkal, a vlastně už dvakrát jsem to sdělil, že komety jsou velice špatně dosažitelné. Ono je to třeba tím, že se pohybují na drahách, které jsou velmi výstřední. Takže se vrátí třeba ke Slunci jednou za milion let. Halejova kometa se vrátí jednou za 76 let, ale co to znamená? Že v tom přísluní má největší rychlost. Rychlost Halejovy komety v přísluní byla přes 80 km za sekundu. Jsou rychlejší komety. Jsou komety, které se v přísluní, to znamená v té nejtěsnější vzdálenosti u Slunce, pohybují rychlostí 300 nebo 500 km za sekundu. Tady si asi dovedeme představit, že je to něco nesmírně obtížného se k podobné kometě dostat. Naštěstí takové ty komety, které mají periodu kratší, 5, 4, 5, 10, 15 let, tak ty přece jenom tu rychlost mají trošičku nižší. Ovšem, Halejova kometa měla rychlost přes 80 km za sekundu. Vezměte si, že ta sonda kolem ní proletí a ta kometa sebou táhne chvost plný prachu, který tu sondu může velice nepříjemně očesat a poškodit. Proto Američané počítali s tím, že budou mít sklopné sluneční baterie a dokonce v jednu chvíli uvažovali, že by na tu sondu dali lapač kometárního prachu, který by se po 5 obletech Slunce dostal do blízkosti Země a tady by přistál, takže bychom získali první vzorky komety. Nakonec od tohoto bylo ustoupeno a Američané poslali pouze tu sondu
původně určenou k výzkumu Země a Slunce, aby zkoumala Halleyovu kometu. Já s dovolením teďka přeskočím trošičku a zůstanu tady u té sondy, abych to časově, abych se k ní pořád nemusel v rámci přednášky vracet, protože ta mise ICE, International Comet Explorer, je velice zajímavá. V prosinci roku 1990, po 12 letech činnosti a po jednom průletu u Halleyovy komety, byla tahle ta sonda, a vlastně předtím ještě po průletu u další komety, byla vypnuta. V roce 1991 sonda, vzdálená desítky milionů kilometrů od Země, byla darována Smithsonian Institution, takže NASA se jí vlastně zbavila, což je americká Smithsonian Institution, je americká muzejní instituce, takže kdykoliv si ji muzejníci mohou vyzvednout a umístit do svých sbírek, budou-li mít chuť. V roce 99 byla ta sonda krátce zapnuta, jenom bylo vyzkoušeno, jestli se ještě podaří oživit, takové jenom pípnutí, byl zkontrolovaný její stav, zjistilo se, že ze 14 přístrojů 13 funguje. A teď pozor, v dubnu letošního roku se objevil vysokoškolský projekt ve Spojených státech ISEE Reboot Project, čili řekněme restartovací projekt téhleté sondy. A na internetu v rámci nějaké kampaně získávající finanční prostředky dokázal vybrat nemalou částku, větší částku než potřeba, teď přesně z hlavy nevím, kolik to bylo, ale blížilo se to nějakému milionu dolarů, na to, aby bylo možné tuhletu sondu v rámci tady toho studentského projektu oživit. NASA souhlasila a pozor, 29. května letošního roku se podařilo s touhletou sondou obnovit komunikaci. Obou stranou plně funkční. Upozorňuji znovu, sonda byla vypuštěna do vesmíru v roce 1978. Dokonce 2. července se podařilo zkušebně zapálit motory téhleté sondy. Naposledy přitom fungovaly v roce 1987. Byl tady plán, že by ta sonda, nebylo to samoúčelné celé jenom oživit nějakou relikvii, mumii, mrtvolu kosmickou, ne. Byl tady plán, že pokud by ta sonda byla funkční, tak by ji bylo možné navést směrem k nějaké další kometě. Ve svých nádržích měla ještě palivo na zhruba 150 metrů za sekundu změnu rychlosti. Bohužel 16. září se s ní nepodařilo navázat spojení a od té doby je kontakt s ní ztracený. Takže možná, že to oživení definitivně dorazilo, každopádně je to velice zajímavá událost z hlediska toho, jak vlastně prehistorický hardware lze i po desítkách let oživit a jak ten hardware funguje. V září roku 85 právě tahle sonda, International Comet Explorer, na cestě k Halleyově kometě prolétla kolem komety Giacobini-Zinner, a stala se tak vlastně prvním velvyslancem ze Země, který zkoumal nějakou kometu. Bohužel na své palubě sonda neměla televizní kameru nebo něco podobného, takže z toho setkání nejsou fotografie, existují pouze záznamy jakéhosi vlivu komy nebo kontaktu komy se slunečním větrem a podobně. Takže zmapovali jsme vlastně okolí komety, ale nezmapovali jsme vlastní kometu. Znovu zdůrazňuji, sonda nebyla původně kometární. Mezitím v roce 1983 Evropská kosmická agentura začala o cestě ke kometě snít znovu. A myslím si, že tohle je rok, který se dá do rodného listu Rosetty napsat minimálně jako datum početí. Tehdy ESA nově ustanovená, nebo ESA by vznikla na základě sloučení dvou jiných kosmických agentur několik let předtím a hledala si svůj vlastní náplň. Svůj vlastní náplň a právě začala snít o misi ke kometě. Chtěla udělat něco, co ještě nikdo neudělal. A chtěla velice ambiciozní misi, chtěla odebrat vzorek z komety a dopravit ho zpět na Zemi. V roce 84 je tento nápad, kdy se poletí k asteroidu nebo ke kometě, přijatý jako oficiální plán ESA. Nikdo nevěděl v té době, jak ta mise ještě bude vypadat. Ale bylo rozhodnuto, že jednou ze 4 velkých výprav v příštích 20 letech, které Evropská kosmická agentura realizuje, bude právě výprava ke kometě. Nebo k asteroidu tehdy. Ještě se hlasovalo o to, kdo to nakonec vyhraje, ale říkám znovu, komety jsou zajímavější. V prosinci roku 84, až dodržíme chronologickou linii, poprvé v historii vysílá Sovětský svaz živým televizním přenosem start raket Proton, které se vydávají se sondami Vega k Halleyově kometě. V roce 85 ESA souhlasí s realizací té kometární mise,
Takže nejenom, že je to zařazeno do plánu, ale je to zařazeno i do jakéhosi rozpočtového rámce, až na jednu drobnost, nejsou na ní peníze. Podle tehdejších představ měla stát asi 800 milionů dolarů tahle ta výprava. Převedeno na dnešní částky je to 1,5 miliardy dolarů. Dobře, Rosetta taky vyšla. Rosetta vyšla s modelem Philae na 2 miliardy dolarů, na víc než tyhle ty plány. No jo, jenomže v tehdejší době tohle byl rok a asi 4 měsíce k tomu rozpočet ESA. Čili téměř 1,5 roční rozpočet celé Evropské kosmické agentury. Dnes Rosetta představuje zhruba třetinu ročního rozpočtu ESA. Evropská kosmická agentura tehdy byla trošičku jinde než dnes, no a samozřejmě, že nikdo si nedovolil odsouhlasit definitivně takovou sondu. No a tak se hledal nějaký model, jak tu Rosettu realizovat, třeba ve mezinárodní spolupráci. Každopádně myšlenka a nápad byly na stole a ESA hledala způsob, jak by bylo nejlépe tuto misi možné provést. V roce 85 proto vypracovává nebo svolává vědeckou konferenci Cesta ke kometě a nechává vědce předložit různé nápady a návrhy, co by tam šlo udělat, jaké přístroje by mohly letět, k jaké kometě by se mohly vydat. A tehdy byla jako referenční kometa v roce 85. A opravdu to byla referenční kometa, kterou brali jako dostupnou, kterou brali jako zajímavou, dostatečně známou, vybrána kometa Churyumov-Gerasimenko. V březnu roku 86 flotila šesti meziplanetárních sond zkoumá postupně Haleyovu kometu. Nejvíce se k ní přibližuje evropská sonda Giotto. A to na něco přes 610 kilometrů. Což byla opravdu při té rychlosti vzájemné 80 km za sekundu šílená vzdálenost, opravdu až sebevražedná. Však taky do Giotta narazilo několik zrníček, no několik. Vezměte si, že sondy Vega, sovětské sondy Vega, které se přiblížily na 8 až 9 tisíc kilometrů ke kometě, tak za jednu sekundu zaznamenaly 4 tisíce kolizí. 4 tisíce střetů. Většina těch zrníček pochopitelně byla mikroskopických, ale zaznamenaly je. To znamená, že Giotto, který se dostal na 610 km ke kometě, tak byl opravdu bombardován a těsně před tím největším průletem jedna větší částice způsobila, že sonda se rozhoupala a bylo s ní přerušeno spojení. To se jenom pro představu, jak to byl obtížný manévr. Ze Země jsme byli schopni určit polohu komety, Haleyovy komety, v prostoru, pohybujeme se ve 3D prostoru, s přesností na 3000 km. A najednou máte navést sondu 600 nebo 500 km k sondě, ke kometě. To byl úžasný výkon, co se tenkrát podařilo, jak se i s pomocí ostatních meziplanetárních sond podařilo určit dráhu Haleyovy komety tak, že se ten průlet podařil takhle blízko. Spojené státy byly velice nešťastné, že kometu tenkrát neskoumali, byť ona je pravda, že, nebo měli tam vlastně jenom tu jednu sondu, ale původně neurčenou průzkumu komety, ale je pravda, že chystali taky svoji sledovací kampaň. V lednu roku 86 startuje raketoplán Challenger. Na jeho špalubě je kromě velké komunikační družice TDRSB také malá družice Spartan Heli. Malá astronomická družice určená k pozorování Haleyovy komety. Jak asi víte, raketoplán Challenger v lednu 86 právě při startu s touto družicí explodoval a celá sedmičlenná posádka zahynula. A nejenom to. Na 3. března, kdyby nebylo kdyby, že ale historie žádné kdyby nezná, kdyby nebylo kdyby, 3. března roku 86 startuje a společně s těmi šesti meziplanetárními sondami Haleyovu kometu zkoumá raketoplán Columbia s astronomickou observatoří Astro 1. Kometu má ve svém znaku a když se podíváte na fotografii posádky, tak není pochyb o tom, co mělo být hlavním cílem pozorování té astronomické observatoře Astro 1. Let ale byl po zkáze Challengeru odložený. No a když pak byl v prosinci roku 1990 realizovaný, tak už se letělo s tímhle emblémem. Větší část posádky zůstala zachována, ale kometa, ta už byla dávno v trapu v té době. Takže ani tenhle ten nouzový program a nouzový v úvozovkách pochopitelně dedikovat 1,5 letu raketoplánu sledování a studiu komety rozhodně není nějaká znouzecnost, tak ani tento nouzový program Američanům nevyšel. Jak jsem říkal, pro Evropu byl program kometárního průzkumu v té době strašně nákladný pro Evropskou kosmickou agenturu. A tak se hledala spojence na různých místech a našla ho ve Spojených státech. Společně s Američany se dohodli, Evropané ve druhé polovině 80. let, že tu
kometární, evropskou kometární misi realizují spolu a měla mít podobu mise Comet Nucleus Sample Return. Návrat vzorku z kometárního jádra. Půlku sondy měla postavit Amerika, druhou půlku měla postavit Evropa. Měla to být třetí sonda z velkých sond z řady Mariner Mark 2. První z nich je sonda Cassini, vypuštěná v roce 1997, od roku 2004 pracující na oběžné dráze Saturnu, pracující do dneška a ještě pěkných pár let tam fungovat bude. Druhou sondou z téhle řady měla být sonda Krav, komet Rendezvous Asteroid Flyby, setkání s kometou a průlet u asteroidu, kdy měla dokonce do kometárního játra svrhnout několik penetrátorů. To jsou sondy, které vlastně tvrdě přistanou, v podstatě by měla kometu torpédovat. A právě třetí sondou měla být Comet Nucleus Sample Return. Jenomže cena tady těchto misí se dostala do závratných výší. Byly to obrovské sondy a třeba Cassini vlevo nahoře je nejtěžší a nejdražší, kdy do vesmíru vyslanou meziplanetární sondou. Kongres Spojených států odmítl tady tyhle tři sondy financovat, takže nejprve šla na popravší špalek mise určená k průzkumu komety, potom šla v roce 1993 na popravu vlastně nebo k nerealizaci i mise Krav. Takže tady z těchto těch plánů opět nezbylo nic. Evropa se rozhoduje, že tu misi ke kometě realizuje na vlastní pěst a v roce 1993 se tak rozhoduje definitivně, ovšem s tím, že nemá technicky, technologicky a ekonomicky na to, aby odebrala vzorky z komety, ale pošle na povrch komety pouze co nejlepší a nejdokonalejší laboratoř a pošle ke kometě sondu, která ji bude dlouhodobě sledovat a monitorovat. Čili projekt Rosetta definitivně schválený s veškerým financováním a v té podobě, v jaké ho známe dnes, je na stole od roku 1993. A teď si to uvědomte, přátelé, je rok 2014. 21 let. V roce 1993 byla hotová koncepce. Technika, technologie, byť tam pak ještě byly udělané nějaké úpravy a změny, jak šel vývoj, elektronika, to je všechno z téhle doby. Hlavní řídící počítač sondy Rosetta je postavený na architektuře počítačů z roku 1988. Na té architektuře pak byl udělaný model, který byl aktualizovaný v roce 1990 a 1991, ale už žádných dalších změn a úprav nedoznal. To byla v té době nejmodernější technika. Uvědomme si, co jsme poslali ke kometě. Opravdu, že ta sonda letěla 10,5 roku předtím, než přistála, a předtím ještě dlouhé roky se vyvíjela, vymýšlela, vyráběla s použitím existujícího hardwareu. Uvědomme si, kolik vody uteklo za tu dobu. Čili sonda Rosetta, včetně názvu, včetně všeho, v té podobě, v jaké ji známe, odsouhlasena v roce 1993. Do té doby to bylo jenom hledání cesty. Co kdyby jsme odebrali vzorky, co kdyby jsme tam letěli, co kdyby jsme udělali tohle, co kdyby jsme udělali s Američany. Ne, v roce 1993 si projekt sedá a od té doby se na něm pracuje tak, jak ho známe. Už jsem tady několikrát zmínil to, že komety jsou nevyspytatelné. Komety jsou strašně zvláštní tělesa. Jednak se nám strašně špatně pozorují. Ony jsou to v podstatě malé kamínky, bráno kosmickými měřítky. Mají průměr několika málo kilometrů. Churyumov-Gerasimenko, 4 kilometry v podstatě. To je malý kamínek z hlediska kosmického. Navíc je černočerný. Ta kometa je černější než čerstvě položený asfalt. Sledujte něco takového ve vesmíru. Navíc, když o sobě dá vědět zpravidla jenom tehdy, když se přiblíží ke Slunci, a to je na velmi krátkou dobu a v podstatě velmi slabě. Komety mají nevypočetatelné chování. Jejich dráha se často mění tím, že jsou drobné, tak s nimi vlastně planety hrají doslova a do písmene kosmický kulečník. Přesvědčit jsme se o tom mohli právě v červenci roku 1994 s kometou Shoemaker-Levy 9. Kometa, která byla zachycena gravitačním polem Jupitera, tak nejenom, že Jupiter si ji přitáhl k sobě, on ji roztrhal na cucky. Kolikrát jsme v historii zaznamenali to, že nějaká kometa zmizela, že si ji přitáhlo Slunce a spálilo ji. Doslova do písmena, jak kdyby se sněhová vločka pokusila proletět nad vulkánem. Nebo že nějaká kometa se prostě rozpadla. Protože to není žádné pevné, kamenné, stabilní těleso. A tady nám to Jupiter krásně předvedl, kdy v přímém přenosu jsme měli možnost monitorovat dopad komety nebo roztrhání komety a její postupný dopad do atmosféry právě Jupitera.
Čili kometa má nevypočitelné chování, jak z hlediska třeba svého pohybu budoucího, tak i z hlediska toho, jak se to její prostředí a okolí mění. I kometa Churyumov-Gerasimenko nás neustále překvapuje, když jsme si udělali nějaký model a nějakou představu toho, jak se bude chovat, a najednou zjišťujeme, že se chová úplně jinak, že se doslova do písmene zapíná a vypíná v jiném režimu, než jsme si mysleli a než jsme se domnívali. Komety jsou malé, už jsem řekl, často se mění, jsou to nesmírně proměnlivé věci. Opravdu strašně špatně se k ním letí. Halejova kometa, kterou jsme velmi dobře pozorovali, je to jedna z těch největších, absolutně největších komet. A říkal jsem vám, přesnost navedení plus minus 3000 kilometrů. Víc ze Země neuděláme. Evropa se stále nevzdává, nebo Evropa rozpracovává Rosetu a jediná změna, která tam byla oproti tomu současnému stavu, byla v tom, že počítala se dvěma přistávacími moduly. Ne s jediným modulem Philae, ale v podstatě jeho hmotnost, ta užitečná kapacita měla být rozdělena mezi dvojici modulů. Jeden měl být v britsko-německé režii, druhý měl být francouzsko-americký. Amerika ovšem z toho programu zanedlouho odstupuje, takže a Francie konstatuje, že jak ekonomicky, tak technicky ten modul není schopna zvládnout. Z toho německo-britského zase pak odstupuje Velká Británie, takže v podstatě zůstává na tom Německo samo. Pomohly mu další země Evropské kosmické agentury, je to společný projekt, ale hlavním dodavatelem modulu Philae zůstává Německo. NASA potom koncem 90. let obnovuje zamýšlenou misi odběru vzorků z komety. Mise dostala označení Deep Space 4 Champollion, kdy vlastně na kometě měl přistát návratový modul, který by pak s nějakými vzorky odletěl zpět na Zemi, ale zase peníze a technologická náročnost ani tenhle projekt nepustili k realizaci. Když se podíváme na naši Rosetu, která už se začíná formovat a v těch 90. letech se uplácává, tak měla startovat 15. ledna roku 2003, a pozor, měl letět ke kometě 46P Virtanen. Tohle je důležité si uvědomit. Pořád se tady bavíme o kometě Churyumov-Gerasimenko a najednou zjistíme, že celá ta mise byla původně plánována pro let ke kometě Virtanen. To je důležité si uvědomit třeba i, jak ta sonda byla nachystaná, jak měla nachystané přístroje, jak byl vyrobený modul Philae. Ano, muselo se počítat s tím, že může dojít k nějakému odkladu a že bude potřeba letět k náhradnímu cíli. Dobře, ale když chystáte sondu, tak vás zajímá, kam ji pošlete a primárně ji stavíte a děláte právě pro ten primární cíl, až tak nějak vzadu v té hlavě si říkáte, no tak možná by bylo dobré to upravit i trošku jinak, aby mohla zkoumat něco jiného. Kometa Virtanen je mnohem menší než kometa Churyumov-Gerasimenko. To je dobré vědět, pak si ještě ukážeme za chvilinku, v čem třeba byl rozdíl v konstrukci Rosety, ale proč se v tom lednu roku 2003 neletělo? Protože v prosinci roku 2002 havarovala nosná raketa Ariane 5. Nosná raketa Ariane 5, která měla vynést sondu Rosetta ke kometě. No a teď pozor. Havárie v prosinci roku 2002 potkala novou verzi Ariane 5, verzi ESCA, kdežto Rosetta měla letět na klasické Ariane 5, řekněme z té první vývojové generace, která byla odzkoušena a prověřena. No a teď začal velký spor. Ta závada podle všeho postihla nově zkoušené systémy rakety Ariane 5. Ale nikdo si nedovolil tu misi za téměř 2 miliardy dolarů posadit na raketu, která vlastně minulý měsíc havarovala. A proto bylo rozhodnuto misi ke kometě odložit. No a teď se řešilo, ono bylo vypracováno celkem 9 náhradních scénářů. No nakonec padlo rozhodnutí, že ten náhradní scénář bude realizovaný v podobě takové, že se poletí až v březnu 2004 a právě ke kometě Churyumov-Gerasimenko. Jenom pro zajímavost, kdyby letěla sonda podle plánu, tak u komety už je od srpna roku 2012 a v prosinci 2013, čili na konci loňského roku, by ukončila svoji misi. Takže už by Rosetta byla dávno, pradávno za námi. Ten odklad přinesl spoustu technických problémů. Sonda byla na kosmodromu v Kourou. Byla připravena, byla dokonce natankována. Tam už opravdu stačilo ji jenom přenést na nosnou raketu a vystřelit do vesmíru, a to nikdo nechtěl udělat. Vznikl problém, protože v nádržích už bylo palivo, monometylhydrazin a tetroxid dusičitý.
Monometylhydrazin šlo vypustit, ale existovala obava, že když z těch nádrží vypustíte tetroxid dusičitý, tak ty nádrže vám začnou strašně rychle oxidovat. A byla obava, že by nemuseli vydržet celou zamýšlenou 12-letou životnost sondy. Proto to okysličovadlo bylo ponecháno v nádržích a ta sonda byla skladována vlastně ještě další více než rok na Zemi s tím okysličovadlem v nádržích. Jenom ten odklad skladování sondy a přeplánování mise stály asi 70 milionů euro. Jenom abyste si udělali představu, že ono to není jenom, že vám spadne nějaká raketa, tak počkáte o pár týdnů nebo o pár měsíců později, ale opravdu způsobilo to nemalé technické problémy. Nakonec v březnu, tady mám chybu, omlouvám se, 2004 raketa Ariane 5 vynesla sondu Rosetta ke kometě Churyumov-Gerasimenko na tu dlouhou cestu. Mimochodem, tenkrát na kosmodromu Kourou ve francouzské Guajáně byli přítomní i Klim Churyumov a Světlana Gerasimenková, její objevitelé. Znovu říkám, tenkrát, když kometu na podzim nebo na sklonku léta roku 1969 objevili, asi nikdy je nenapadlo, jak slavné těleso našli a jak moc změní vůbec naše vnímání vesmíru a historii. Já teď s dovolením na chvilinku odbočím od Rosety, protože se podíváme na několik dalších kosmických výprav a kosmických misí, jenom pro představu, co všechno jsme vyslali ke kometám. Velice stručně telegraficky. Haleyovu kometu, sondu Giotto, tu už jsme tady měli, zase jenom zajímavost, měla několik štítů tady na své spodní straně, které byly vyrobené z kevlaru, což je materiál, z něhož se vyrábí neprůstřelné vesty. Všechny přístroje byly umístěné vevnitř v bezpečí a vlastně ven koukali jenom pomocí takových různých periskopů, právě z toho důvodu, aby nebyly poškozeny během průletu, těsného průletu u komety. Anténa trvale svěřovala k zemi, aby, když by byla sonda zničena, aby všechna data byla v reálném čase okamžitě předávána na zemi. Tohle byl tedy ten evropský obrovský úspěch. V roce 1999 vypustili Spojené státy na 7letou pouť vesmírem sondu Stardust, volně přeloženo hvězdný prach, která tady měla vlastně speciální lapač z materiálu zvaného aerogel, který zachytával drobné částečky z komety Wild 2. Sonda Stardust křižovala 7 let sluneční soustavu, ono opravdu dostat se k nějaké kometě, ono to vypadá strašně jednoduše, ale není to vůbec tak jednoduché, jak si představujeme. Navíc ona se ještě vracela na Zemi. Do toho lapače nachytala částečky, tohle je snímek jádra komety Wild 2, a v návratovém pouzdru je dopravila zpět na Zemi. Teď si můžete říct, že to je vlastně strašně jednoduché, že se tady jenom nachytali nějaké částečky, no a proč s tím děláme nějaké problémy s odběrem vzorků od komety? Tohle jsou ale jenom částečky, které nám nabídne sama kometa. To je jenom to, co se z ní odpaří, nebo to, co ji doprovází. Nás mnohem víc zajímá ten původní materiál, který se vlastně od počátku vzniku, od doby vzniku sluneční soustavy nezměnil. No a pro ten si musíme jít až na povrch komety. To není to, co nám sluníčko odpaří, nebo to, co vyvrhne kometa. Pro ten si musíme jít opravdu až na povrch komety. Nicméně tady se to byl historický úspěch, kdy se podařilo kousky komety alespoň z té její komy, z té její atmosféry dostat na Zemi. Dnes je to pouzdro vystaveno v Národním muzeu letectví kosmonautiky. Tentokrát je to letěný exemplář, není to nic smutného. Tady vidíte aerogel, to je ten materiál, velmi specifických vlastností, protože když budete sbírat vzorky komety při té velké vzájemné rychlosti do nějakého lapače, tak zpravidla jde k tomu, že se vám ten vzorek roztříští na atomy při té mnohakilometrové rychlosti. Takže bylo zapotřebí vyvinout speciální materiál, do kterého vlastně ty částečky té komety drobné o velikosti miliontiny zajedou, zapadnou a v něm zůstanou jaksi uvězněné. Tady vidíte ty jakoby průstřely, to je třeba jedna miliontina milimetru, to jsou prostě drobná zrníčka, ale jsou tam. V roce 2002 vysílá NASA do vesmíru sondu Contour, Comet Nucleus Tour, cesta po jádrech komet. Sonda Contour má postupně navštívit 3 různé komety. Historická mise, všichni se strašně moc těší, ale sonda se pak po té, co dojde k pokusu o její navedení na meziplanetární dráhu, odmlčí a
a podle všeho během funkce raketového motoru explodovala. Tady se podaří objevit jenom na pozadí hvězdné oblohy nějaké trosky, které jsou identifikovány jako její zbytky. Prostě během navádění na meziplanetární dráhu vybuchla, takže bohužel tato výprava po trojici komet se nerealizovala. Ovšem, v lednu roku 2005 startuje sonda Deep Impact, či přesně řečeno dvojsonda. Mateřská sonda zhazuje u komety Temple 1 v červenci téhož roku projektil, půltunový projektil, vybavený drobnými korečními raketovými motory, který naráží při té velké vzájemné rychlosti několika kilometrů za sekundu do jádra komety, tady to vidíte na emblému, obrazně znázorněno, a vytváří tam nový kráter o velikosti zhruba římského kolosea, s tím, že zároveň vyvrhne obrovské množství, několik tisíc tun horniny, které je pak možné nádherně zkoumat. Vlastně to má několik efektů. Vy získáváte představu o fyzikální struktuře komety, jak velký ten kráter je, jak vznikl, jak rychle ten materiál se tříštil, jak padá. Vy se můžete podívat vlastně pod povrch komety, byť jen na dálku a z úctivé vzdálenosti. A vy máte možnost studovat tenhle ten materiál letící kolem komety, podobně jak ten kometární ohon. Tady vidíte záběry komety Temple 1 z Hubbleova kosmického teleskopu. Zajímavost je jenom sonda Stardust, už bez toho návratového modulu, který svrhla na Zemi, se ke kometě Temple o několik let přiblížila a v podstatě to místo vyfotila i znovu, tu kometu. A to místo, do kterého narazil ten projektil, tady to vidíte v záběru sondy Deep Impact a tady to vidíte v záběru sondy Stardust, nafotila znovu a ještě jednou. No a tady jsem vám slíbil záběr na různá jádra komet, jak je zkoumaly jednotlivé planetární sondy. Vidíte, že opravdu Halleyova kometa má velký tvar, má rozměr takové brambory 16x8x8 km a třeba Churyumov-Gerasimenko 5x3, čili řekněme, ten středový údaj je zhruba 4 km. Vidíte, že ty komety jsou nesmírně maličké. A všimněte si, že jsou velice nepravidelné, žádné pravidelné sněhové či ledové koule. Zpět k rosetě, tady už mám datum správně, startuje v březnu roku 2004. Cestou ke kometě zase hraje takový ten planetární biliard, protože potřebuje zesynchronizovat svoji trajektorii a rychlost s kometou Churyumov-Gerasimenko, nepůjde o průlet, ta vzájemná rychlost musí být nula, takže se třikrát vrací k Zemi a jednou prolétá kolem planety Mars. Mimo to ještě na cestě si dává dvě takové zase zastávky, je slovo v úvozovkách, protože se nezastavuje, ale prolétá kolem dvou asteroidů, Steins v září roku 2008, Lutetia v červenci 2010, v červnu 2011 kometa sonda Rosetta přechází do řízené a plánované hibernace, protože se dostává příliš daleko od Slunce k tomu, aby udržovala plný provoz, dostává se téměř k oběžné dráze Jupitera. Tak daleko zatím žádná sonda využívající pouze sluneční baterie nebyla. No a tak se na tisíc dní Rosetta ukládá do hibernace s tím, že energii bude využívat pouze k vlastnímu temperování a k udržování nějaké základní činnosti, ale nikoliv ke komunikaci. V lednu letošního roku se probouzí. Ovšem v předpokládaném okamžiku probuzení se neozývá. Minuty plynou a v řídícím středisku je napjaté ticho. Stalo se něco? Něco jsme špatně naprogramovali? Setkala se s nějakým problémem po cestě? Nakonec přichází ten základní nosný signál a radost je obrovská. Rosetta se po nějakých 967 dnech probouzí z hibernace. Tam došlo k problému s palubním počítačem a ten, když autodiagnostikou detekoval, že něco není v pořádku, tak se prostě rozhodl pro restart, čímž přidal několik desítek minut napjatého očekávání tady v řídícím středisku navíc. Od té doby, od ledna letošního roku, se Rosetta pomalu probouzí, zkouší se její přístroje, no a taky začíná rozsáhlé manévrování, které kdy tam bylo provedeno asi 10 různých zážehů motorů. Nejdelší z nich, prosím, trval 7 hodin. Jenom pro zajímavost, Rosetta vážila při startu 2800 kg a z toho polovina připadala na pohonné látky. Takže opravdu to je v podstatě taková kosmická cisterna, takový kosmický tanker, aby se mohla dostat do blízkosti sondy, do blízkosti komety. V květnu konečně vidí svůj cíl. Tohle je první snímek komety Churyumov-Gerasimenko. V červenci si kometu můžeme prohlídnout z větší blízkosti. Teď si uvědomte, když tu misi chystáte. V podstatě kometa Churyumov-Gerasimenko se ze Země jevila takhle. Možná jsme ji viděli o několik pixelů větší.
My jsme netušili, jaký má přesně rozměr. My jsme netušili, jaký má tvar, jakou má rotační periodu, nic. A k tomu máte nachystat sondu, která tam poletí, bude, poletí společně s ní a přistane třeba i na jejím povrchu. V červenci letošního roku, až v červenci, měsíc před příletem sondy ke kometě, teprve zjišťujeme, jak je zhruba kometa velká a jaký má tvar. Na první pohled to vypadá tak nějak zvláštně a nejčastěji je přirovnávána ke gumové kachničce. Opravdu jsme zjistili, že ta kometa se skládá ze dvou jader spojených jakýmsi krkem. Tady vidíte kachničku, jak se točí vesele. No, jak se Rosetta blíží, tak vidíte, že objevujeme čím dál tím víc detailů. Opravdu jsou tady vlastně dvě jádra, větší a menší. No a tady jsou spojeny jakýmsi krkem. Zvláštní, velice zvláštní těleso. Mimochodem, podle prvních snímků to dokonce vypadalo, že by tady vůbec nemusel být spoj a že by to vlastně mohla být dvě nezávislá jádra, která jsou těsně vedle sebe a točí se vlastně kolem společného těžiště. Takže taková dvojkometa. To se nakonec nepotvrdilo. No a tady se dívejte na to, jak se prostě před námi najednou objevoval úplně jiný svět. Svět, o kterém jsme si ještě před pár lety mysleli, že je to nějaká špinavá sněhová koule, a vlastně my zjišťujeme, že ta kometa je nesmírně rozeklaná. No a jak už tak bývá, to, že jsme dostali odpovědi na některé otázky, vybublalo spoustu dalších otázek, jaké síly tu kometu tvořily, jak se formovala, jak se měnila v průběhu času. Tohle rozhodně není něco, co bychom si ještě před pár lety představovali jako kometární jádro. Tohle mimochodem pan Klim Čurjumov, který se letos v Darmstadtu zúčastnil toho slavnostního přistání, nebo té slavnosti následující po přistání, no a drží svoji kometu, jeden, nebo její model samozřejmě, jeden ze šťastných objevitelů, kterému se tohleto v životě podaří asi málo komu. 6. srpna letošního roku provádí Rosetta poslední brzdící manévr a vlastně synchronizuje svoji dráhu s dráhou komety Čurjumov-Gerasimenko. Po uražení asi 6,5 miliardy kilometrů napříč sluneční soustavou, po 10 letech a 5 měsících cesty je sonda u komety. Pozor, není na její oběžné dráze, že by kolem ní kroužila. Kometa je příliš malinká a má příliš nepravidelný tvar na to, aby něco podobného šlo provést dlouhodobě, takže vlastně letí ve formaci. Letí spolu ve formaci a Rosetta jenom v té formaci různě mění polohu, aby si kometu mohla prohlížet z různých stran. Ovšem vzhledem k tomu, že kometa se otáčí a má periodu té jedné otočky každých 12 hodin, tak to není problém. No a tady vidíte, jak Rosetta prostě různě prolétá kolem komety, aby se na ní podívala ze všech možných stran. Když se dostává do té blízkosti, nejprve je zkoumá kometu ze 100 km, pak se blíží na 80, pak na 50, 30, 20. No a postupně se hledá, rychle se hledá místo na přistání. Času není na zbyt. Znovu opakuji, letět se původně mělo ke kometě Virtanen, která měla trošku jinou trajektorii dráhy. No a teď nás tlačí čas. Tlačí nás čas, protože modul Philae je velmi dobře tepelně izolovaný. No a když je dobře tepelně izolovaný, tak to znamená, že by ho taky sluníčko mohlo při průletu přísluním uvařit. Možnost, kdy se rozumně dá přistát, vlastně končí letos na podzim. A i kdyby ten modul fungoval, tak je velká pravděpodobnost, že nejpozději příští rok v březnu by ho sluníčko doslova do písmene upeklo. On je dimenzovaný na nízké teploty, ale ne na vysoké, takže se rychle hledá, kde by tak Philae mohl na té kometě přistát. Tady vidíte zase několik fotografií kachničky. Jenom ještě pro zajímavost, vidíte tady na této fotografii, vidíte, jak má kometa Čurjumov-Gerasimenko pestrou morfologii. Zase není to nějaké těleso uplácané z jednoho kusu, které je vlevo, vpravo, všude stejné. Na ní se dají naprosto jednoznačně a spolehlivě i na dálku identifikovat geologicky různé oblasti. Proč? Jak? Co jí formovalo tu kometu? Jak vznikala? No a tady zase detailní záběry, podívejte se na ty různé oblasti, naprosto odlišné, člověk by neřekl, že je to 1,4 kilometrová kometa. A rozhodně by neřekl asi ani to, že je to kometa. Podívejte se, jak je to tam opravdu nesmírně pestrý, zvláštní, byť takový malý svět, opravdu je to jako nějaká planeta Malého prince. Tohle jsou krásné detaily ze vzdálenosti 10 kilometrů. Takže takhle vypadá kometa ze 10 kilometrů. Technické a taktické údaje komety přeskočíme. Výběr místa přistání, vůbec to není jednoduché.
Modul Philae kromě jiného nemá vlastní motory, aby mohl manévrovat, takže sonda Rosetta mu musí udělat ten impuls pro přistání. Potřebujete místo, které je dobře osvětlené pro dobrou činnost třeba slunečních baterií, které modul má, ale třeba i pro kvalitní fotografování. Potřebujete místo, kde se bude dobře komunikovat s mateřskou sondou, čili místo, na nějakém, kde ta komunikace bude jednoduchá, ne někde na obzoru, ale na rozumném místě. Žádné příkré srázy, které by přistání ohrozily, zajímavé z vědeckého hlediska, to je na kometě téměř všude, rozumný čas sestupu, kdy potřebujete opravdu vyřešit problém, že ta Rosetta mu dá impuls, pak musí uhnout z kolizní dráhy a modul sám sestupuje, a minimum překážek na povrchu. Kde vzít a nekrást? Je vybráno 5 míst ještě na konci srpna letošního roku, z nich vítězí nakonec místo označené písmenem J. Tady ho máme. Je to v podstatě, když zůstaneme u toho přirovnání té kachničky, tak je to na hlavě té kachničky přímo. Bylo to vybráno s ohledem na to, že je tam předpoklad hodně prachové vrstvy, do které se Philae může rozumně uchytit. Stejně tak je to místo, kde 6 až 7 hodin denně svítí slunce. Místní den trvá 12 hodin, takže více než polovinu místního dne svítí slunce, takže modul bude mít dost energie na to přistání. Ještě jednou detailní pohled na vybranou přistávací oblast. No a začíná složité manévrování. Ono to vůbec není zase jednoduché dostat sondu do nějakého místa, kde může shodit modul a skoordinovat se s milionem dalších věcí, třeba i s komunikační kapacitou směrem k Zemi, s nějakým načasováním sestupu a se vším. Tohle je selfie, vlastně pořízený portrét sondy Rosetta s kometou Churyumov-Gerasimenko ze vzdálenosti 10 km. No a minulou středu nastává ten tolik očekávaný den D. Den D, kdy se 100-kilogramový modul Philae odděluje od Rosetty. On tam byl umístěný na několika šroubech a ty šrouby vlastně se začaly šroubovat a tím, jak ty motory byly zapnuté rychle nebo pomalu, mu dali tu správnou rychlost. Musel se oddělit od sondy Rosetta rychlostí zhruba 21,2 cm za sekundu. Kdyby ta odchylka, ta rychlost byla o centimetr větší nebo menší, tak na těch 7, on byl zhozený 22 km od jádra, tak během toho 7-hodinového sestupu by v cíli byla odchylka už několik set metrů. A několik set metrů u 4-kilometrového tělesa taky může znamenat, že vůbec netrefíte kometu. Takže museli jste opravdu velice přesně, a byla to velká neznámá, prosím vás, vezměte si, že ty motory a ty šrouby nebyly používané nějakých 12 let. Tam je milion věcí, které se za tu dobu může pokazit a v jakém to bylo prostředí. Uvolnění se povedlo a modul se vydal na tu svoji 7-hodinovou pouť. Byl stabilizovaný rotací, mírnou rotací, kdy se otáčel jednou zhruba za 9 minut. Tady vidíte, jak Rosetta nalétávala, zbrzdila, šla na sestupnou trajektorii a zhazovala na tu hlavu kachničky v uvozovkách přistávací modul. A zase, aby to nebylo jednoduché, počítejte. 7 hodin trvala cesta modulu na kometu, ale kometa se kolem své osy otočí jednou za 12 hodin. To je stejné, jako kdybyste stříleli na terč na kolotoči, který je zrovna na druhé straně, a vy musíte vystřelit teď, aby až se kolotoč otočí, jste ten terč trefili přesně do středu do desítky. Vůbec to nebylo jednoduché, navíc i vzhledem k tomu nepravidelnému tvaru komety jste museli mířit velmi, velmi přesně. Zase manévrování v soustavě. No a ještě ona, ta kometa, aby vám to zjednodušila v uvozovkách, tak je živá a aktivní. Nejenom to, že se z ní odpařuje nějaký materiál a vytváří společně s prachem takový ten charakteristický chvost při příletu ke slunci, že, který tvaruje vlastně sluneční vítr, ale z komety tryskají různé, nebo kometa má vlastně takové výtrysky, takové gejzíry materiálu. Je to strašně slabé. Je to strašně slabé, ale uvědomte si, i tady tenhle ten velice slabý výtrysk během těch 7 hodin může ten modul natolik ovlivnit jeho rychlost, že ho vychýlí z té dráhy. Říkal jsem, jeden jediný centimetr v rychlosti rovná se stovky kilometrů v cíli. Tady je ještě jedna fotografie přeexponovaná, kde ty gejzíry jsou mnohem lépe vidět. Jeden centimetr změna rychlosti, stovky metrů v konečném důsledku odchylká při přistání, takže to není vůbec něco jednoduchého. Vy to můžete 100krát spočítat a kometa si to stejně pak může udělat po svém. Fotografie z modulu Philae
odlétajícího od sondy Rosetta. On je to dost nekvalitní, ale stačí. Bylo to provedeno z mnoha důvodů. Jednak je to navigační fotografie. Zdali je poloha modulu správná, to dokážete spočítat. Pak víte, když pořídíte sekvenci několika fotografií po sobě, spočítáte rychlost. Zdali došlo ke správnému oddělení. No a v konečném důsledku nad podobnou fotografií se radují technici a inženýři, kteří tu misi nachystali, protože vidí vlastně sondu, tak jak vypadá po těch téměř 11 letech cesty vesmírem. No a modul Philae. Zase fotografie, která o jeho stavu prozradila strašně moc a způsobila obrovskou radost, když modul odlétal od sondy, tak sonda ho taky vyfotila od Rosetty. No a velkou radost způsobilo třeba i to, že měl vyklopené nožičky. Zase byly složené skoro 11 let. Museli přečkat start rakety, obrovské výkyvy teplot, cestu téměř až k dráze Jupitera. A navzdory tomu ty mechanické systémy fungovaly. Ne vždy je to pravidlem. Cokoliv v kosmonautice, co se hýbe a co je mechanického, tak může představovat obrovské problémy. Tady vidíte odlétající sondu Philae, mířící ke kometě, zatím ještě se to nezdá, že letí kdo ví kam, ale už je to z velké vzdálenosti a skutečně bezpečně přistává. No a co nás na kometě asi tak mohlo čekat, že? Tak takhle to nebylo teda, což nevím, jestli je dobře, nebo jestli je to škoda. Když se podíváte, tohle je snímek z kamery ROLLIS, zachycující kometu během sestupu. A tohle to je snímek z kamery ROLLIS těsně nad povrchem. Téměř jsme trefili střed té oblasti je, té vybrané oblasti Agilia, která dostala jméno Agilia. A od jeho středu jsme dosedli asi jenom 100 metrů, což byl úžasný výkon. Průšvih byl v tom, že jsme tam nezůstali. Tady vidíte testování podvozku modulu Philae, vlastně i modul Philae, nebo jeho prototyp. Pojďme se podívat, jak to přistání mělo proběhnout. Nahoře je tryska a je tam maličká nádržka se stlačeným dusíkem. Fungovat to mělo tak, že tahle ta nádržka neměla být určena. Teď zdůrazňuji to, co jsem tady řekl už dvakrát. Mělo se letět na kometu Virtanen. Tahle nádržka vůbec nebyla určena k tomu, k čemu byla nakonec použita, to znamená k přitlačení modulu na povrch komety, ale ona měla původně posloužit při oddělení modulu Philae od komety k tomu, aby ten modul zrychlil a dosáhl povrchu komety co nejrychleji. Kometa Virtanen je totiž několikanásobně menší než kometa Churyumov-Gerasimenko. Zatímco Churyumov-Gerasimenko má asi ty své 4 kilometry, Virtanen má asi jenom 1,5 až 2 kilometru. Což je výrazně menší gravitace v konečném důsledku. Takže tenhle ten motor reaktivní se stlačeným dusíkem měl posloužit k, řekněme, nastartování toho sestupu a k rychlejšímu sestupu, aby vůbec se ten modul dostal na kometu. Změna programu, změna mise. A tak bylo rozhodnuto, že bude použít k přitlačení té sondy při přistání. Byla změněna celá logika toho přistávacího manévru. Ve chvíli, kdyby se jedna nožička dotkla povrchu, měl být aktivovaný onen motor, měl vyfouknout ten dusík po dobu 15 až 60 sekund podle potřeby, čímž by přimáčkl všechny tři nožičky k povrchu a v tu chvíli mělo jít ke dvěma věcem. Za prvé, každá z těch nožiček, či spíše dvojnožiček, tady měla vrták a ten se měl zavrtat do povrchu komety, čímž ta sonda se měla přichytit. Tady vidíte vrták zavrtaný. A zároveň mělo dojít k vystřelení dvojice harpun. Dvojice harpun, které by doslova do písmena nastřelili povrch komety. V ideálním případě ty harpuny měly proniknout 2 metry pod povrch. Nebyly to jenom samoučelné harpuny, pouze které by se tam zachytly a přidržely vlastně sondu, aby neodletěla, protože byť tady na Zemi váží 100 kg, tak na té kometě má váhu asi jako list papíru, tak si asi dovedeme představit, že sebemenší impuls, pohyb nějaké mechanické součástky nebo třeba jenom odpařování materiálu spod komety by dokázalo zvednout. Tak ty harpuny měly sondu nejenom přidržet u povrchu, ale zároveň to byly vlastně průzkumné sondy, vybavené celou řadou detektorů, ať seismických nebo teploměrů, které vlastně měly být nastřelené ty 2 metry pod povrch. Harpuna před výstřelem, harpuna po výstřelu. Říkám až do hloubky 2 metrů. Jenomže ten přítlačný motorek nefungoval. A ono to v podstatě pak pokazilo trošičku celou i tu přistávací sekvenci. Co se tam přesně stalo, do dneška pořádně není jasné, nebylo zveřejněno a možná, že to sami konstruktéři sondy zatím ještě neví a netuší.
Faktem je, že sonda Philae si nesedla zaraz všemi třemi nožkami na povrch a v tu chvíli, tady vidíte tu jednu nožku, kdy měla dojít přitlačení, takže v 16.33 středoevropského času se sonda Philae v minulou středu poprvé dotkla komety a vyslala o tom zprávu. V tu chvíli se začala vypínat gyroskop, ale nedošlo k aktivování ani motoru, ani šroubů, ani harpun, ničeho. Takže zatímco ten signál na Zemi letěl v tom okamžiku 28 minut a 20 sekund a byly ještě předávány sondou Rosetta a my jsme tady vesele slavili v planetáriu, tak my jsme netušili, že ve chvíli tady připíjíme nazdar tou 11-letou viskou, symbolicky ze stejného roku, kdy odstartovala sonda Rosetta na svoji cestu, tak ona se vlastně v tu chvíli nachází nějakých znovu 300 metrů nad povrchem. Sonda dosedla, nějak se tam divně zakroutila a opravdu se odrazila od povrchu, dostoupala. Zaplať pánbu za to, že jenom, protože tam velice snadno mohlo dojít tomu, že odletí někam do hlubin vesmíru. Dostoupala do výšky 460 metrů, a o téměř 2 hodiny později, v 18.26, kdy už jsme dávno tady nikdo nebyl z nás a slavili jsme dále doma, tak přistála po druhé. A jí to nestačilo, ona se odrazila znovu a to už bylo jenom prostě několikametrový skok a 18.33 došlo k přistání číslo 3. Dodneška vlastně není jasné, kde přistála. Dodneška se pátrá po jejich stopách. Jenom pro vaši představu, tohle je snímek. Já se k němu vrátím ještě. Tohle je několik snímků složených, kdy Rosetta fotila přistávající Philae. Philae poprvé, po druhé, po třetí, po čtvrté a pak je tady. Letěl tímhletím směrem do středu přistávací oblasti, odrazil se a pokračoval někam sem. Vrátíme se. Tady vidíte zvětšené záběry. Ten čas tady není středoevropský, ale je mezinárodní, čili přičte si hodinu. Čili našeho 16.14, 16.19, 16.23, 16.43, ale to už bylo po přistání, místo doteku. Tady vidíte, že je to tam opravdu takové nějaké, že se tam ta sonda vrtěla na tom povrchu chvíli. Předtím to bylo výrazně rovné. A tady vidíte Rosettu zachycenou v 16.43, kdy letí o kus dál, kdy je vidět tady v této oblasti. To je to místo přistání, kdy tam opravdu došlo k nějakému narušení toho povrchu. Ale přesně, jak ta sekvence proběhla, nebo co se tam stalo, do dneška nevíme. Odrazila se z místa J a zamířila do místa původně zvažovaného pro přistání a označovaného jako lokalita B. Je někde tady v té oblasti. S tím, že podle fotografií, které Philae vyslal, modul, tak můžeme říct, že je zřejmě v nějaké z těch oblastí označených těmi zelenými vlastně souřadnicemi. Ale do dneška netušíme přesně, kde se nachází, na kterém to místě nakonec skončil. Protože on vysílal vlastně nahoru k sondě Rosetta, tady z těchto těch míst ten signál v podstatě úplně stejný. První fotografie z povrchu z komety Churyumov-Gerasimenko. Tady vidíte mozaiku složenou okolní. Bohužel, nebo naštěstí jsme přistáli, dopadlo to nakonec celé dobře, ale bohužel právě tou vinou toho poskočení dvojitého jsme skončili tam, kde jsme skončit nechtěli. To místo, kde modul skončil, je špatně osvětlené. A tak zatímco ta původní oblast byla osvětlená po dobu z těch 12 hodin asi 6 nebo 7 hodin, tak tady tahle ta nová náhradní oblast tak je osvětlená jenom asi hodinu a 20 minut maximálně. Navíc Philae ještě je strašně nakřivo. Já řekl bych, že v nějaké škarpě nebo v něčem podobné. Dokonce původní odhad byl takový, že jedna nožička je ve vzduchu, nebo ve vzduchu samozřejmě, že tam žádný vzduch není, čili že se nedotýká povrchu. A dvě nožičky jsou pouze dole. Později se zjistilo, že je to jenom optický klam, že i ta třetí nožička sedí na povrchu. Takže modul je na povrchu, ale nakloněný asi o 30 stupňů, než by měl, takže v takové nešťastné poloze. Tady, když se podíváte, vidíte konce jeho nožiček a tady je dodělaná vlastně maketa modulu Philae. Rozbor, jak to tam, kde asi tak může být horizont a podobně, do dneška je zjišťováno, jaká je poloha a tak dále. Modul měl rozpočítané vědecké operace na prvních asi 60 hodin. Na to měl energii v bateriích. Ta práce na sluneční baterii, to měla být prémia, odměna navíc.
Bohužel na tu prémii a na tu odměnu jsme si nešáhli, stejně tak bylo potřeba přeplánovat i ty operace na povrchu, protože vlastně tím, že jsme nevěděli, jak ten modul se, v jaké poloze se nachází, nebylo možné hned začít vrtání a takové ty mechanické operace s tím bylo potřeba počkat. No a tohle je takový smutný graf, jak ty dvě palubní baterie postupně dodávaly energii, no a pak to klesalo, klesalo, klesalo a minulý týden v pátek večer modul odumřel. Tím svým způsobem usnul, no a teď je otázka, zdali se ještě někdy probudí. On je totiž dimenzovaný na to, aby vydržel tady to působení těch teplot. Každý den je schopen si dobít něco málo, tu hodinu, 20 hodin, 30 minut elektrické energie. Těsně mimochodem předtím, než se odmlčel, tak byl mírně poposunut, zvedl se, on má možnost se zvedat tady na tom středovém písu, tak se o kousek zvedl a pootočil se o 35 stupňů, aby získával co nejvíc slunečního záření a tím mohlo vyrábět co nejvíc energie. No a teď doufají všichni, že by se třeba mohl v řádu dnů či týdnu znovu ozvat. V případě, že se podaří dobít palubní akumulátory, v případě, že se je podaří natemperovat, protože aby ty akumulátory fungovaly, tak oni dokáží schraňovat elektřinu, ale abyste jich z nich dokázali vytřískat, tak je potřebujete natemperovat na asi 0 stupňů Celsia. Na to, že máte okolo zhruba minus 150, tak je to docela oříšek. Čili té energie bude potřebovat opravdu dost. Současné výpočty spíš buďme k sobě upřímní, nenalhávejme si nic do kapsy, hovoří o tom, že už se asi nikdy neozve, ale třeba se stane zázrak, naděje umírá poslední. Každopádně drtivá většina těch experimentů proběhla. Do dneška spousta dat ještě nebyla zveřejněna, nebyla zpracována, spoustu věcí do dneška nevíme. To se bude zveřejňovat teprve v příštích týdnech, měsících, možná letech. Každopádně, pojďme se podívat aspoň na to, co tam proběhlo, nebo co už víme. Spektrometr APXS, bohužel smolař mise, smolař roku, z něho se neodklopila krytka čidla. Takže sice měřil, ale na kometě studoval tu umělohmotnou krytku, když to přeženu. Škoda. Vrtačka SD2 nedokázala získat vzorek. Tady je vlastně vrtací souprava, ze které měla vyjet vrtačka až nějakých 20, podle původních plánů 23 cm pod povrch, ale to předpokládalo přistání na rovné ploše. A pak to mělo předat do dalších dvou přístrojů, do přístrojů Ptolemy a Kozak. Tyhle ty přístroje naštěstí umožňovaly měřit i sledovat i atmosféru, takže nedokázali odebrat vzorek z podpovrchu komety, ale aspoň provedli měření okolní atmosféry. Kladívko MUPUS se nedostalo do povrchu, přestože tam to bylo takové elektrické kladívko, které se mělo pokusit zaťukat, když do někoho pícháte někomu do břicha prstem, tak postupně se mělo pokusit zaťukat do hloubky, přestože ho pustili nakonec až mimo konstrukční možnosti, když se strašně moc chtěli dostat pod povrch, tak ho pustili až mimo jeho konstrukční možnosti, čímž ho po 7 minutách sice zničili, ale prostě aspoň se pokusili. Některé informace hovoří o tom, že se dostali pár milimetrů pod povrch, jiné, že zůstali opravdu na povrchu. Kladívko vyvinulo sílu 2 megapaskalů pro srovnání. Pískovec, když se potřebujete do tvrdého pískovce zavrtat, potřebujete 5 až 10 megapaskalů a žulu 5 až 20. Takže opravdu ty podmínky na té kometě jsou poměrně tvrdé, no a led 0,7 až 3,1 megapaskalu. Takže ten povrch byl výrazně tvrdší, než jsme čekali. Taky jsme skočili do místa, kam jsme nechtěli, že? Ono to chtělo, nebo ten led měl směřovat do té oblasti, kde se předpokládal větší objem prachu a přece jenom taková volnější oblast, kde se dá, jak nastřelit ty harpuny, tak do toho povrchu zavrtat. Přístroje Sezam na konci každé nožičky zjistili, že ten povrch je překvapivě pevný. Že těch prvních 20 cm je opravdu doslova do písmene z kamene, pod tím, že následuje vrstva ledu nebo vrstva ledu a prachu, i ten vršek je samozřejmě ledový, ale ten objem toho prachu je na tom povrchu komety výrazně větší. A až čím níže to jde v té kometě, tak vlastně její jádro je naopak poměrně porézní. Že to je vlastně strašně zvláštní těleso, které má takhle několik vrstev. Přístroj MUPUS naměřil teplotu minus 153 stupňů Celsia v okolí komety a když se dotkl povrchu, naměřil dokonce minus ještě o 10 stupňů méně. Takže je ta oblast nesmírně, nesmírně ledová. Mikroskop ROLIS, ten pořídil ty snímky během toho přistání a zároveň z bezprostřední blízkosti měl možnost provádět detailní záběry povrchu, tak ten taky nafotografoval spoustu věcí a do dneška ty záběry nebyly zveřejněné. Čili říkám znovu, je toho spousta, co se tam udělala, je toho spousta, co se nepovedlo, bez jakékoliv diskuze, ale zároveň je spousta, co se povedla a do dneška nemáme data.
Přístroj koncert, což vlastně byly antény, které fungovaly jenom tehdy, když sonda Rosetta byla za kometou, a vlastně to byl takový rentgen komety. Pomocí měření rádiových vln bylo studováno jádro a interiér komety, tak tenhle ten přístroj provedl 7,5 tisíce měření a dokonce prováděl měření i poté, co sonda přestala, nebo prováděl vysílání i poté, co sonda přestala vysílat směrem k Rosetě. Jenom prováděl prostě ještě nějaký čas ten rentgen v uvozovkách toho jádra. Přístroj Kozak zjistil, že kolem komety, v té nesmírně řídké atmosféře, že jsou organické molekuly, a teď probíhá vyhodnocování výsledků, zdali je to něco jako metanol nebo čpavek, nebo něco dokonce složitějšího, nějaká aminokyselina, zatím výsledky nemáme, ale opět něco jsme naměřili. Co přesně, v jakém objemu, v jaké kvalitě, to se dozvíme zanedlouho. Hodnotit misi Fila jako úspěch nebo neúspěch, od okamžiku toho přistání se vedou debaty. Je to úspěch, je to neúspěch, strašně moc záleží na úhlu pohledu a je to taková akademická diskuze. Já bych té misi byl osobně poměrně zhovývavý. Ne proto, že je kosmonautika mou srdeční záležitosti a ne proto, že bych tady chtěl dělat nějakého ďáblova advokáta, ale prostě proto, že připomenu tuhle tu fotku. Takhle jsme ještě před několika měsíci viděli kometu Churyumov-Gerasimenko. Kdyby jsme tehdy, když jsme tu misi chystali, věděli to, co víme dnes o kometách, díky misi Fila a díky sondě Rosetta, tak si troufám tvrdit, že by se ten sestup, ta technologie, když už je nachystala úplně jinak, tak by se upravila. ESA už letos v červenci, když se blížil ten přílet ke kometě, prohlašovala očekávejte neočekávané a měla naprostou pravdu. Ta kometa nás překvapuje v tisíci a jedné věci. Takže já bych tady při tom hodnocení byl takový trošku zhovývavý. Samozřejmě spousta úkolů nebyla splněna, na druhé straně si myslím, že na to, co jsme o té kometě a o kometách obecně v době, kdy jsme tu sondu začali chystat, věděli, a na to, jak ta mise dopadla, tak si myslím, že to dopadlo dobře. Víte, ono po bitvě je většinou každý generál, že, jak se říká. Co bude dál, Filahe, ozve se nebo ne? Říkal jsem, nemá smysl asi si nalhávat do vlastní kapsy. Byl by to malý zázrak, může se stát. Může se stát, kometa je nevypočitatelná, ona může změnit třeba tu svoji rotační osu a náhle se Filae ocitne na místě, kde je spousta slunečního záření a on se nám v plné síle ten modul ozve. Uvidíme, nechme se překvapit, ale buďme spíš realisté. Byl by to malý zázrak a bylo by to příjemné překvapení. Sonda Rosetta se teď stahuje od komety, a to tak, aby se na počátku prosince dostala do vzdálenosti asi 30 km. Jak se kometa blíží ke Slunci a přísluním proletí příští rok v srpnu, na začátku srpna, tak bude čím dál aktivnější, sluníčko ji bude ohřívat. Kolem komety bude spousta prachu a to prostředí bude silně nestabilní, proto se Rosetta stáhne do úctivé vzdálenosti. No ale počítá se, tady vidíte tu její dráhu současnou, dostane se mezi dráhu Marsu a Země, no a někdy v tom toho 6. srpna tuším proletí přísluním. No a sonda Rosetta, byť se stáhne do určité vzdálenosti a bude studovat proměny komety v čase, tak má naplánováno na příští rok několik průletů ve vzdálenosti až 8 km nad povrchem komety. Takže možná tam získáme taky něco zajímavého. Koncem příštího roku má ta nominální mise končit. No a teď je otázka, co bude dál. Je několik možných scénářů. První z nich hovoří o tom, že se pokusí vědci z Evropské kosmické agentury posadit sondu Rosetta přímo na kometu. Není na to sice uspůsobena technicky a jinak, na druhé straně, pokud provede to přistání poměrně nízkou rychlostí, tak by se tam mohla snadno a jednoduše sednout. Druhý scénář hovoří třeba o tom, že bude sonda dál doprovázet kometu, ale tím, jak se bude vzdalovat čím dál tím více od Slunce, bude mít čím dál méně energie a bude ji potřeba znovu hibernovat. Tentokrát už ne na 1000 dní, možná na 1500 dní. Budou degradované její panely slunečních baterií, dostane se do větší vzdálenosti. Je to velký otazník, ale samozřejmě, že by byla škoda vypínat aktivní sondu. Takže to je několik možných scénářů, jak ta mise bude probíhat dál. Každopádně Rosetta funguje dál. No a co se Filae týká, tak ta naděje žije. Tady znovu, jak jsem říkal, start v březnu roku 2004, setkání s kometou, nebo to první přiblížení, to bylo na vzdálenost 2 miliony kilometrů ke kometě letos v květnu. No a konec mise někdy na konci toho příštího roku. Uvidíme, co bude dál. Každopádně tady by se to dalo uzavřít spoustou různých věcí a spoustou různých citátů. Mně se strašně líbil v tom řídícím středisku, když přistál modul Filae, když přistál poprvé, prosím,
Tak jak jedna z těch vědkyní tam začala vřískat a strašně se radovala, křičet hurá, sláva, to je skvělé, děkuji, od teď už se zase budu chovat jako seriózní vědecká pracovnice. Takže já si myslím, že ta mise, když se podíváte i třeba na tu historii, jak vznikala, co ji všechno tvořilo, takže už dnes přepisuje učebnice a že až ta data zpracujeme, tak z ní vytřískáme ještě neuvěřitelné množství úžasných informací, které nám řeknou strašně moc o tom, jak funguje vesmír, jak tady ten svět kolem nás vznikl a prozradí nám v konečném důsledku strašně moc i o nás samotných. Myslím, že se čas naplnil, takže vám poděkuji za pozornost a máte-li nějaké otázky, prosím sem s nimi. Děkuji.